Sešli jsme se k čtení a výkladu Božího slova, tak jej otevřu ze dvou míst. První je ze Starého zákona, z proroka Ezechiele, z kapitoly 22, od verše 29. A druhý oddíl je z listu, z dopisu apoštola Pavla, psaného do Říma, z kapitoly 5, od verše 17. Tedy nejprve prorok Ezechiel vyřizuje Boží řeč lidu staré smlouvy Izraeli. Lid země tvrdě utlačuje kdekoho, odírá ho, poškozuje utištěného ubožáka a protiprávně utlačuje bezdomovce. Hledal jsem mezi nimi muže, který by zazdíval zeď a postavil se v trhlině před mou tvář za tuto zemi, abych ji neuvrhl do skázy, ale nenašel jsem. Vylil jsem tedy na ně svůj hrozný hněv, v ohni své prchlivosti jsem s nimi skoncoval, jejich cestu jsem jim uvalil na hlavu, je výrok panovníka Hospodina. A apoštol Pavel píše do Říma, jestliže proviněním Adamovým smrt se zmocnila vlády skrze jednoho člověka, tím spíše ti, kteří přijímají hojnost milosti a darované spravedlnosti, budou vládnout v životě věčném skrze jednoho jediného, Ježíše Krista. A tak tedy, jako jediné provinění přineslo odsouzení všem, tak i jediný čin spravedlnosti přinesl všem ospravedlnění a život. Jako se neposlušností jednoho člověka mnozí stali hříšníky, tak zase poslušností jednoho jediného mnozí se stanou spravedlivými. K tomu navíc přistoupil zákon, aby se provinění rozmohlo. A kde se rozmohl hřích? Tam se ještě mnohem více rozhojnila milost, aby tak, jako vládl hřích a přinášel smrt, vládla ospravedlnění milost a přinášela věčný život skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Tolik z Božího slova. O nedělích mezi Velikonocemi a letnicemi můžeme přemýšlet z různých stran o díle Pána Ježíše Krista, nyní už Pána vzkříšeného a oslaveného. A tak i dnes bych chtěl přemýšlet o Pánu Ježíši Kristu jako o muži v trhlině. Tak to je náš dnešní předmět, o muži v trhlině. Ten text proroka Ezechiel je vyňat z Božího vzkazu lidu staré smlouvy v době, kdy se svému Bohu odcizil, podlehl příkladu sousedních národů a propadl službě modlám. A současně s modloslužbou propadl také mravní zkáze, protože modloslužba je prostě špatné náboženství, a špatné náboženství bude mít zákonitě také špatné důsledky, protože to je obecný princip. Špatné teorie mají špatné praktické následky. A tak čteme, ani se nám to nechce věřit, kdo znáte Bibli a šířeji jste seznámeni s těmi prorockými texty, tak čteme o bezpráví, o násilí, o nemravnosti, a to ve všech vrstvách lidu, od těch nejvyšších po nejnižších. Což samozřejmě vyvolává tak veliké boží rozhořčení, že se Pán Bůh rozhoduje vyvodit důsledky. Jestliže nejprve opustili živého Boha, potom živý Bůh opouští je a vydává je do rukou jejich nepřátel, před kterými je slíbil podle smlouvy, kterou s nimi uzavřel, chránit. Prostě mu odjímá svou ochranu a vydává je do rukou okolních dobyvatel.
Ezechiel vidí prorocky do této daleké budoucnosti, vidí také budoucí babylonské zajetí, vidí ještě dál, když byste četli, vidí až do doby osvobození, to je potom ta slavnější budoucnost Božího lidu staré smlouvy. Ale teď to tak ještě není, teď si může každý dělat, aspoň se to tak zdá, co chce, protože Bůh dosud svůj soud odkládá. Jenom ty proroky posílá, aby vyřizovali jeho vůli, aby varovali před tím zákonitým budoucím vývojem. Ale čteme i o tom, že lid jakoby neslyšel. Ani kněží, ani šlechta s králem, všichni jsou jako hluší. V tom našem textu je jedna věta velmi pozoruhodná. Hledal jsem mezi nimi muže, který by zazdíval zeď a postavil se v trhlině před mou tvář za tuto zemi, abych ji neuvrhl do skázy, ale nenašel jsem. Vylil jsem tedy na ně svůj hrozný hněv. V ohni své prchlivosti jsem s nimi skoncoval, jejich cestu jsem jim uvalil na hlavu, je výrok panovníka Hospodina. Hledal jsem mezi nimi muže, který by zazdíval zeď a postavil se v trhlině před mou tvář za tuto zemi, abych ji neuvrhl do skázy, ale nenašel jsem. Znamená to tedy, že by mohl někdo Boží hněv odvrátit? Že by někdo mohl za ostatní jaksi zástupně volat k Bohu a vyprosit jim ještě čas Božího poschovění, odložení těch Božích soudů a tak i čas k nápravě Boží milosrdenství, Boží odpuštění. Vzpomeňte si na zkázu Sodomy, která je také popisována v prvních kapitolách Bible. Byla by zachována Sodoma, kdyby se v ní bývalo, našlo alespoň, vzpomínáte si, kolik? 10 spravedlivých. Tak smlouvá Abraham s Hospodinem o záchranu Sodomy. Kdyby alespoň 10 spravedlivých. Tady čteme, že by stačil alespoň jeden. Jeden, který by zůstal uprostřed všeobecného odpadnutí od Boha věrným, v jedným smlouvě a k té službě modlám by se nepřipojil. Alespoň jeden. My jako křesťané můžeme vidět dál a říci, ano, jeden se našel. Našel se věrný a pravý Boží služebník, Pán Ježíš Kristus, který se postavil v trhlině mezi Bohem a světem a nastavil svého ducha, svoji duši, ale i své tělo Pánu Bohu jako oběť za všechny ostatní. Tak to dále vysvětluje apoštol Pavel, když se písmo vykládá písmem, tak tomu smíme rozumět. Není tady napsáno, co by musel ten jeden udělat, aby jej Pán Bůh viděl jako toho, kdo zazdívá zeď a staví se do trhliny za svůj národ. To už teď ani není nějak důležité, protože judské království a jeho pozdější babylonské zajetí a návrat ze zajetí a ostatní události jsou už historickou minulostí. Ale my víme, co udělal Pán Ježíš Kristus, když se postavil za nás před Boha a řekl, Bože, jdu, abych vykonal tvou vůli. Nechtěl si oběti a dary, ale dal si mi tělo, abych ho mohl obětovat. Pro tuto poslušnost Pána Ježíše Krista, pro jeho čistotu, věrnost a svatost. Mnozí a mnozí uniknou Božímu soudu, protože se budou moci chopit této jeho odpouštějící milosti.
Tak to apoštol Pavel vyjádřil v tom druhém dnes čteném textu. Cituju, jako se neposlušností jednoho člověka, myslí Adama, našeho praotce podle těla, jednoho člověka Adama, mnozí stali hříšníky, tak zase poslušností jednoho jediného, tedy Krista, toho druhého Adama a nového člověka, jak jinde píše apoštol, mnozí stanou spravedlivými. Takže Pán Ježíš pro nás je tím prvním a především tím jediným mužem v trhlině. Na něho se můžeme obrátit. U něho se může schovat každý, kdo se chce uchránit Božího soudu, Božího hněvu, který na sebe zákonitě svolává každý hřích. To druhé, z této skutečnosti můžeme pro sebe vyvodit dva důsledky. Nebo vyvodit dva důsledky. Jeden pro sebe a druhý pro naši společnost. Především tedy pro sebe. Máme, ptám se vás osobně, máme osobně vyřešeno, kdo nás bude zastupovat před Bohem? Izajáš o Kristu pověděl Boží výrok, proto mu dávám podíl mezi mnohými a s četnými bude dělit kořist za to, že se vydal na smrt a byl počten mezi nevěrníky. On nesl hřích mnohých, Bůh jej postihl místo nevěrných. Kraličtí přeložili, on sám nesl hřích mnohých, a přestupníků zástupcím byl. Zástupce u soudu, to je advokát. A dobrý obhájce, to je k nezaplacení. To je k nezaplacení. Kdo bude mne obhajovat, až se mě Bůh zeptá, příteli, co bude s tvými hříchy? Jsi dobrý člověk, nikoho si nezabil, nic moc si neukradl. Ale co bude s tvými ostatními hříchy? Sám vidíš, kolik jich je. No řekni, jeden hříšek denně, kolik je to za 20 let? 7300 hříchů. K tomu mám nějak mlčet? Kde je tvoje dobrota? Je tady jenom jedna možnost. Přitakat Bohu v jeho úsudku a v tom světle Božího práva uvidět svůj hřích a vyznat Bohu svou vinu, prosit za odpuštění pro Ježíše Krista, pro toho jediného, který zastupuje, který stojí v mezeře mezi Bohem a všemi hříšníky světa. A pak se odřeknout služby tomu zlému a vydat se Bohu ke službě ve spravedlnosti a čistotě. Samozřejmě nejsme dokonalí, i potom zůstane mnoho nedostatečného a pořád budeme potřebovat Boží odpuštění a pořád to Boží doplnění. Ale není to nadarmo, protože tady je muž v trhlině, je tu někdo, na něhož se můžeme odvolat a můžeme říci Bohu, máš pravdu, Bože, jsem hříšník. Ale za moje hříchy zemřel Kristus. Ten druhý důsledek této skutečnosti má význam pro naši společnost. Naše doba není o nic méně modlářská než ta doba Ezechielova a o nic méně to není Pánu Bohu líto. Jenom ty projevy možná nejsou tak primitivní. Naše modly jsou sice také ze zlata, ze stříbra, z kovu, možná i z plastu nebo dřeva i kamení. Ale už se jim neklaníme s čelem položeným do prachu. Klaníme se jim jinak. Klaníme se jim obětmi času, obětmi sil, obětmi své pozornosti, svých peněz a svých zájmů. A jestli známe, jestli chceme znát, k čemu je připoutáno naše srdce,
Tak si vzpomeňte, s čím jste včera večer usínali a s čím jste dnes ráno vstávali. Protože to, co člověka nejvíc zajímá, toho zaměstnává večer i ráno. A vůbec nejvíc. Modla je nakonec všecko, co nám zastíní pravého Boha tak, že už ho nemáme v srdci a v životě na prvním místě. To neznamená, že ho tam nemáme vůbec. Ale jsou to až ta místa další, druhé, třetí, další. Jsou přednější věci než Hospodin a jeho království na tomto světě. Mám přednější zájmy. To je můj Bůh v Božích očích. A může to být cokoliv, a někdy člověk žasne, pro jaké marnosti někdo může obětovat všechny peníze a všechny síly. Může to být něco velice malého, asi tak, jak říká jedno přirovnání, že slunce si můžete klidně zakrýt i 2 korunou, když si ho přiložíte dost blízko k oku. A ani ty následky modloslužby nejsou jiné než v té době Ezechielově. Také teď se rozmáhá všelijaké bezpráví, nevymahatelnost práva, lež, nepoctivost, nejrůznější druhy násilí a nemravnosti. Prostě modloslužba je špatné náboženství, jak jsem řekl, špatná teorie bude mít špatné důsledky, špatnou praxi. Můžeme se proti tomuto vývoji nějak stavět? Můžeme pro tuto svou společnost něco udělat? Jsem si jistý, že i dnes platí stejný Boží zájem, jako je Boží slovo věčně platné, protože Bůh se ve své pomoci člověku nijak nezměnil. I dnes říká nám, hledám mezi vámi, mezi nimi někoho, kdo by zazdíval zeď a postavil se v trhlině přede mnou za tuto zemi, abych ji neuvrhl do skázy. Kdo to může být? Ten pravý služebník, Pán Ježíš Kristus, se už našel. Víme o něm, že sedí na pravici Boží, že se za nás přimlouvá, aby nezahynula naše víra, tak jak to přímo řekl apoštol Petrovi. Jak dnes může Pán Ježíš stavět zeď a zazdívat zeď a stavět se do trhliny? Může. Skrze své služebníky. V každé době a na každém místě nějaké má. Tady v Plzni má také nás, jako své učedníky. A spoléhá na nás. On věděl, že tady budeme žít. Jemu nic neuniklo, že jsme právě tady a teď, a v tomhle prostředí, a v tomhle městě. Tak to učedníkům odkázal. Ještě než odešel, tak jim řekl, já vám zanechávám svůj pokoj, ale jako mne poslal Otec, tak já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl jim, přijměte Ducha Svatého. To bude vaše moc, vaše pomoc, váš rádce, váš zastánce, váš pomocník, tak jak si to budeme, dáli Bůh, za pár týdnů o letnicích připomínat. Řekl to apoštolům, ale ty později pověřil, aby mu získávali učedníky po celém světě a aby jim předali všecko to, co on předal jim po té dlouhé řadě učedníků až k nám. Také nás posílá tak Pán Ježíš, jako jej poslal Otec. Prosím, čtěme tedy tento oddíl jako svědectví, že Pán Bůh po nás touží. Touží po učednících naší doby, touží po lidech, po mužích a ženách, kteří sami nepropadnou té obecné modloslužbě v jakékoliv formě, ale zachovají Bohu a Kristu v srdci a v životě první místo. K tomu jsme dnes voláni. Prosím, mějme proto sluch.
Bůh touží po lidech, po mužích i ženách, kteří se za svou službu Bohu nebudou stydět. Ale svou odlišností ve smýšlení, v mluvení, v činech, ve skutcích budou nápadní tím svým kázáním, že je možno žít jinak, tak, abychom na sebe nepřivolávali Boží soud. K tomu jsme dnes voláni. Touží po lidech, mužích a ženách, kteří už nebudou žít jenom sami sobě pro svoje vlastní zájmy, ale budou s bolestí v srdci volat každý den k Bohu za milost, poznání sebe i Boha pro své spoluobčany, pro ty, se kterými pracují, vedle nich žijí, kteří patří k jejich příbuzenstvu nebo známým. Ano, Bůh vyhlíží modlitebníky, každodenní a vytrvalé a věrné. K tomu jsme také dnes voláni. Chceme být mezi těmi muži a ženami, kteří jsou v Božích očích stavitelé zdí a zábrany v trhlině. Je to možné. Že bychom si to mohli sami nějak opatřit svou pílí nebo mocí, moudrostí nebo schopností. Je to Boží dar. Všecko, co máme dobrého, je od Boha, jak říká písmo. My se sami nemůžeme stát touto zábranou zlému. Pro něj nejsme žádná překážka, on by nás smetl, kdyby mohl. Ani si nevybereme sami to správné místo, tu správnou díru ve zdi, do které my máme postavit sami sebe. Ale bude nám to darováno. Bude nám to ukázáno a darováno jako odpověď na prosbu. Když za to prosíme, Pane, abych stál tam, kde mám stát, abych vyslovoval modlitby, které vznikly v tvém srdci a já je chci uplatnit v tomto světě, aby se mohly stát skutečností. Bude nám to darováno, protože ve všech ohledech, tak si to často připomínáme, platí pro učedníky Pána Ježíše Krista princip, cituju písmo, všecko, čeho je třeba k zbožnému životu, darovala nám jeho božská moc, když jsme poznali toho, který nás povolal vlastní slávou a mocnými činy. Tak buďme dnes odvážní a zkusme to. Nechme si položit na srdce Boží touhu a rozhodněme se být i v tomto ohledu Božími služebníky. To je cesta, ale cesta začíná vždycky rozhodnutím. Ano, Pane, já chci. Mě si také použij. To je cesta, kterou nejvíc prospějeme své společnosti. Budeme užiteční lidem i milí Bohu a sami pro sebe najdeme smysl, smysl života, který nepomine s naší smrtí. Bude trvat až do věčnost. Tak to je to, co jsem měl na srdci.